A opět je tu malá rekapitulace dne, nebo toho, co jsme zažili za celý den. Kurva, to je hit! Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you doing? Tak už jsme tu asi týden a poprvé jsem šel natankovat a hned mi to zaskočilo. Zastavil jsem u stojanu, kde byla jenom nafta. Tak jsem zase musel couvat, ale tohle se mi líbí, že si to jenom takhle zamáčkneš a samo, nemusíš to držet, to v Austrálii vůbec nemám, musím to celou dobu držet, nebo jsem viděl lidi, si tam dávají telefon. A tohle semafory mě tady taky zaskočily, špatně na ně vidět. No ale hlavní událostí dne, nebo jednou z hlavních událostí dne byl pardubický závodiště. Měli jsme se podívat na koně. Čau lidi, tady Vráťa z pardubického dostihového závodiště. Zdravím vás u dnešního videa, který samozřejmě tématem budou koně. A je to trošku něco jiného. My v Austrálii chodíme na takový jeden závod, který se běží jednou do roka, který zastaví vlastně celou Austrálii, všichni na to koukají. Je důvod se na to pěkně upravit. Ale je to v televizi, tady je to něco jiného, tady jsme přímo v dějišti, tak zažíváme i tu atmosféru a všechno, co s tím patří. Ráno jsme měli trošku zimu, tady jsou ty zimní výkyvy i v létě. Bylo nějakých 16 stupňů, to byl zase ledárna. Teď se možná na sluníčku 25. A můj žlutý klobouk láká všelijaký brouky. Pardubický závodiště. Holky, tady se nakupuje zase taková pouť by se dalo říct, to jsou stánky a takový voloviny se prodávají. Nějaká petice se musela podepsat samozřejmě. No tohle to je ten areál venkovní. A když se jde na dosti, tak jsme šli do klubu. Pěkně si nás tam okroužkovali. Na uvítanou jsme dostali víno, šumivé. Tato událost to je společensko-sportovní událostí. Je to o jídle, o pití, o kontaktech, o lidech, který tady potkáš. A k tomu navíc běží koně. Jídlo bylo dobrý, bylo tam dost. Tady zákusky. Měli tam knedlíky takovýhle kynutý s čokoládou vevnitř. Bylo celkem dobrý. Bramborový salát, k tomu řízek, vepřo, knedlo, zelo. Polívku tam měli, dal jsem si slepičí vývar. Kuřecí nebo. No a s přáteli, tohle to je mapička toho závodiště, já nevím, jak se tam ty lidi vyznají ty, s těma koněma, když běží v ty rychlosti. Naštěstí ráno, prosím vás, pršelo, zima, 16 stupňů, já seděl vevnitř do mě, normálně v zimní bundě, taková zima mi byla. Tadyhle, tohle se chodí promenádovat ty koně, když se na ně pak lidi koukají a samozřejmě hnedko se sází a tady. Legenda českého dostihu Josef Váňa. Udělali jsme si s ním selfiečko, trošku jsme ho zakryli. No ale říká, odpoledne se udělalo krásně, svítilo sluníčko, bylo to příjemný. Podívejte se ty tribuny na to, že to je jenom vlastně kvalifikační závod a jsou prázdniny skoro vlastně. Poměrně hodně lidí. A ty koně, můžu vám říct, oni běhají hodně rychle. Člověk tam čeká, pak jenom pomocou pryč. Pár lidí, pár jezdců, jockeyů spadlo. To musí být pořádná pecka, když oni běžejí rychle, jenom bum, jsou na zemi. Zajímavý je, že ty koně vždycky, jak schodili toho jezdce, tak pak normálně si doběhli domů do stáje, viděli, kde bydlej. Kdo z vás nebyl na dostihách, je to samozřejmě v televizi zajímavý na to koukat, mnohdy je to možná i lepší, vidíš toho víc, ale ta atmosféra. Tady holky mají k tomu program.
kolik je na koho, kde vyhrál, co vyhrál, jak je starý ten kůň, všechny tyhle ty věci, aby věděli, co je na koho mají vsadit. To je taková zábava, 50 korun dáš na koně. Pary ještě zkontroluješ, jaký jsou zrovna ty kurzy. Bylo to holky, to měly složitý. A myslím si, že nic nevyhráli. Ale měli aspoň zábavu, vypadalo to, že mají co dělat. Tady už chodí zase ty koně, tady předtím, než začnou běžet, tak si je tady lidi prohlídnou, vyberou, na který vsaděj. Ale musím přiznat, že na těch tribunách druhou spoustu dělá fandili, atmosféra byla pěkná, příjemná. Koně taky doběhly kolikrát do cíle. A měli jsme i kulturní zážitek, tady nějaký zpěvák tam rozjíždí ty vlny. Tohle je v Podhradí, tohle, oni to mají rozpouskovaný dole, to jsou ty tribuny, pak jsou ty VIP tribuny a ještě víc VIP tribuny a nejvíc VIP tribuny. Tadyhle to je v tom Podhradí, by se dalo říct. Ale jak jsem říkal, je to o potkávání se s lidma. A my jsme tady potkali, samozřejmě další přátelé, ale potkali jsme tady i kamaráda, který se zabývá tohle jeho věc. Dobíjecí automat. Tady to je vlastně ta banka. Powerbanka. To je takovýhle automat. Zaplatíš si, vezmeš si sebou a někde jinde ji můžeš zase vrátit. Má 20 míst, většinou v obchoděcích. No ale tohle to byla největší akce. My s koní honem zpátky do Přepeř, protože se slavilo 700 let od založení obce, kde jsme samozřejmě nemohli chybět. No a pár romantických pohledů. Pustili i jez na tu slávu, aby to teklo přes jez. Byly tady skupiny, chodilo, mohlo se jít, byly otevřeny ven do školy, školky, kostel. Pak byla tady takhle ta kulturní akce na břehu Jízery. A když se počasí vyvede, tak všechny tyhle ty akce mají. Je to paráda. No a klobásku jsme si museli dát samozřejmě. A došlo i na tanec nakonec. Tak na viděnou v Českých Budějovicích 30. června v 18 hodin v restauraci Solnice.